Tam daj bližšie mikrofón. Bližšie. Nie, od dozadu ale. Tak vážení diváci, jsem tady zase já. Náš program, který jsme si pro vás s dětmi připravili, bychom vám chtěli ukázat, jak probíhá takový dětský valašský rok na Valašsku. Takže prosím, co se asi stane, když dcerky vyjí u potoka věnečky a ugař je u toho vyruší. Jarní pásmo v podání mladých vizoviánků. Upletu si věneček.
Ty. Robíme? Treba. Je to treba. Vy jste byl vyplašitý. Adam, zapískal náš hlas, žaby sa zbiedli, Adama sniedli. Ogaži, poďme radši na riku. Na maliny slunko svítí, na maliny slunko svítí, na děvčata krása letí. Vybírala jsem si mezi malinama, zralých jsem dosněla, zelenou jsem vzala, zralých jsem dosněla, zelenou jsem vzala, zelenou, velice kyselou, žádný ňad roka, nevidí veselu, žádný ňad roka, nevidí veselu. Děkujeme Barči Otáhalové za krásně zaspívané písničky a já vám na Barču musím něco prozradit. Ona je velice nadaná zpěvačka a už po několikáté se dostala do krajského kola pěvecké soutěže, které se u nás na Valašsku konají. Takže děkujeme za její krásný hlásek. A když se posuneme dál v našem programu, tak v létě, když si děcka hrajou venku, vymýšlí různé hry. Dcérky si rády hrají s panenkami. Když je dcérky uspí, Ogary nenapadne nic lepšího, než že jim je vzbudí. Naštěstí se zrovna vaří trnky, tak je hádka zažehnána.
se na tu moju nepodaru. Však nemá plné plenky, ale přece se krutí. A nemá zaražené větry, že zítalo boje z hrachu. Ale kdeže, však se mi aj břuch masíroval. Nějak ho zkus postrč. Neplač, kupíme ti pleskač. Jak nám budeš padávat, budeme tě pleskávat. A včil uspěte. Halí, belí, koněm zelí, zahřívatka, Petrželí. Naša kotěnka brňavá, naša kotěnka brňavá, chytila ptáčka, slnada, chytila ptáčka, slnada. Nebyl to ptáček ani myš, nebyl to ptáček ani myš, byl to mlynářův tovaryš, byl to mlynářův tovaryš. A na žaby. A na ježky. A okáři, víte, jak se hraje na krcovu? A ogaři, a který mě přitáhne? Děcka, nehádejte se, u nás se vaří jak trnky, ochutnajte.
Bol by si mal skoro blízko, lebo keď zháňal viesku priestory na takto celebráky, to je u mňa to skladovať. Akože iba predný aparát mám je, ostatné mám svoje. Keď som bol vedel, keď si ideme s týmto aparátom, bol by som si nechal sláviť, bol by som si predal do nejakých 45 techník, lebo vieš, čo bolo to ako lebo ja používam priamo elektrického hudbu a tam máš vlastne jeden je ako priamo na PAčko, to je všetko tak kompletne ničím pomýlej, a potom je tam všetko na regu, ale som nevedel, že to máš takú, to je ravo ako práve. To sa už tak dobre robí na tento aparát. Keby tak jedno ešte robí Galibu dneska. Nie sú teraz vykúpené, tie napeľače ale všetky tam podstupujú a potom stripnú strašná. Ja používam tiež pre istotu. Normálne to. No ale zase mám kompresor a kompresor jeden likviduje ten pás. Ja nemám kompresor, ale to sa nedá riešiť, nemám tej peny. Takže som si peny spresnú disku na srpku. No tak tu je rezervná. Ale nemám ani nabité peny. Cymbálová muzika Vizovský Juráš. Stejně jako Vizoviánek má spoustu skupin, tak také naše cymbálovka se rok od roku rozrůstá o nové muzikanty. Tato sestava, kterou vidíte na pódiu, je složena z nejmladších muzikantů. Cymbálovka má ve Vizovicích dlouhou tradici. Už léta ji vede pan učitel Dalibor Bambuch. Myslím, že děti už jsou připravené, proto vám ukážu pásmo o drátenickém řemeslu. Je to o drátenících, kteří přijdou na jarmark, aby si vydělali, ale nakonec odejdou s nepořízenou.
Vieš, že manžel tam není. Nie, neviem, nejaký nový. Potom v auguste sme v Ružine. Radnice, školice. Přineste jich dcerečky, ať zaklikují důrečky. Trakují dohromady spadnou a nebude žádné škody. Trakují zaspívám si z veselé. Já jsem malý drobečníček, výdečák se stolice. Dobrý aparát na stále. Gala
Jamušková nejenže výborná houslistka a tanečnice, ale také skvělá zpěvačka. Letos se umístila na krásném 4. místě ve státním kole pěvecké soutěže. Gratulujeme. A my se blížíme ke konci našeho programu. Doufám, že se vám naše vystoupení líbilo a věřím, že se ještě někdy shledáme, třeba zase pro změnu u nás ve Vizovicích. Soubor Vizoviánek a cymbálová muzika Vizovský Jurášek se s vámi loučí pásmem s názvem Na svatého Mikuláša. Děkujeme za pozornost. Děcka, a co jsme to dostali? 4 pany v kolébce, žádná na kraju neleží. Oréšky! Pánem Bohem svatý Mikulášu. Děcka, a co jsme to dostali? Červené žijou, černé umírají. Uhlíky, však my jsme hodní. Děcka, tož my se s váma rozdělíme. Děkuju. Na svatého Mikuláša už je zima celá naša. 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 Co jsi to dostala? Ukáž, prosím! Škopíček prezentý, plný masa nacpaný. Prstenek! Má prstenek celý zlatý a darí ho sám rohatý. Má prstenek celý zlatý a darí ho sám rohatý. Děcka, a pojďme si s ním zahrát na čerta a na anděla. Já jsem čert. A já anděl. Mikuláš, kdo ji má, ať ji dá, dostane kus cukru. Můžeš? Hudry pudry čert, měchem pod ořechem obásaný jechtem. Kdo je? Čert. Co chceš? Prstének. Martina? Má! Čert. Mikuláš ztratil plášť, Mikulenka sukňu. Kdo ji má, ať ji dá, dostane kus cukru. Můžeš? Cingeringy bom uderil na turecký zvon. Kdo je? Anděl. Co chceš? Prstének. Lenka? Má! Anděl! Mikuláš ztratil plášť, Mikulenka sukňu. Kdo ji má, ať ji dá, dostane kus cukru. Kdo tam je? Co tam dělá? Má valicu chlupatu, ogařiska, šermizela, šajka poznali. Šéti mají kopita. Tak ti to donese. Děcka, však matička už je u sousedů.